Ale mluvila jsem o těch hlupičích. Já jsem zjistila, že třeba 20 metrů nad náma celou dobu spí chlap v trávě. Cože? Kde? Ježíš, pojďme se rychle pobalit, vytáhni nože, připrav oštěpy. Ale já jsem chtěla, abys vytáhnul ten nůž. Dobré ráno z Louky. Vás zdravíme, musíme vám podat report. Já jsem se prostě v noci probudila a tamhle někde je to levandulový pole. A bylo tam strašně moc světýlek v noci a mluvili chlapi. A potom tam na chvíli i hrála hudba. A tak já si myslím, že to bude nejpíč. A ty se tomu nesměj. Víte, co mně přijde jako zvláštní? Že by lupiči šli krás levanduly a ještě si u toho pouštěli hudbu. No jenom, že ty mě nenechal domluvit, jak to bylo. To nebylo, že by si pouštěli hudbu. To bylo, jak kdyby se jim to stalo omylem. Ta hudba hrála třeba jako 3/4 písničky a pak skončila. To je taky divný. Jako kdo by si pustil z ničeho nic jako písničku, 3/4 písničky a pak zase nic. To nedává smysl. Každopádně v noci jsme leželi přímo pod velkou bránou tvořenou mléčnou dráhou. To bylo strašně hezky. A já jsem poprvé vyzkoušel, jaký je to fotit hvězdy, mléčnou dráhu s obzorem. Sice zatím to je takový nedokonalý. Nejdřív ty fotky vypadaly úplně rozmazaně, pak přesvětleně, pak úplně tmavě a pak už jsem přišel na to, jak to vychytat, takže už se těším, až příště budu moct zase něco takového vyfotit. Líbilo se ti do lásy? Ty fotečky? Jo, mně se moc ty fotky líbí, jsou úplně dokonalý. A ty jsi říkal, uvidíme, jestli budou vypadat dobře. A já doufám, že jo, takže vám je budeme moct ukázat. Ale o hodně více mi bylo, já jsem se třeba v noci zbudila, ty totiž ne, ty jsi spal hrozně zakutaný. Ale já jsem spala jako normálně, jako peřinou, jenom zakrytá, jsem měla hlavu venku, takže jsem v noci si třeba lehla na záda a ještě jsem pozorovala hvězdy. To je hezky. A taky těsně nad ránem, když už jsme na obzoru viděli, byla tady jako mlha, všude v údolí ležela a červeno-žluté slunce vstávalo, ale do toho tady začaly přibíhat ovečky, které tam teďka jsou nad náma někde. Ale pamatuješ, že ty v těch 5 ráno si o nich mluvil jako o kravičkách a ukazoval si mi, koukni, tamhle jsou kravičky a já jsem si zvedla v těch 5 ráno a úplně, kravičky. A teď jsme zjistili, že to nejsou kravičky, jsou to ovce. A budeme je zkontrolovat za chvíli. Jo. Teď už se šli někam schovat. Ale hrozně tady zlobili jako chvíli. Jedna furt. Jo. Furt Oni bečí tak, že to zní, jak kdyby vám vibroval telefon. Jo, přesně, že já jsem si to přesně myslela. Mě to totiž, oni už to dělali předtím a to ty ses nevzbudil a já úplně, nám někdo volá. A potom ty ses nad ránem vzbudil a podle mě jsi taky myslel, že to je telefon, že? Jo, bé. Rychlej, takový zučil mobil. Ale dělala to jenom, ono to právě nedělalo jako celý stádo, ale dělala to jenom jedna z nich, jinak bys jako poznal, že to není telefon. Ale ona to dělala jenom jedna. Možná to byl jejich telekomunikační expert. No spíš tam je podle mě jedna, která je jako zlobivá. Musíme jít zkontrolovat. Ale teďka, když na to koukám, tak oni přesně mají ten výběh mezi těma levandulama, to je super. Hele, tam má totiž někdo tam má někdo hamaku pověšenou mezi stromama. No, vidíš to. Takže záhada zlodějů se vyřešila. Takže to jsou zloději, kteří tam ještě postavili hamaku. Drzouni.
A já chci za těma ovcema, doufám, že budou mazlivý, protože my jsme včera potkali strašně obrovský stádo ovcí, který měli úplně obrovský výběh, že? Třeba my jsme šli jako 15 minut podél takové cestičky, oni furt měli výběh. Takový nádherný, takový ten, co tam má i takovou tu travičku uschlou, dlouhou, že? A do toho tam rostou jabloně, z kterých padá jablíčka, oni je asi, ale ty se jako nechtěli přijít, nechat pomazlit. To ne, ale hráli se s Nikčou na schovku. Třeba jedna, jsme tam šli a teď byl kopeček trávy a teď jenom vidíme kousek té vlny, jak tam tak je. A Nikča, tyjo, doufám, že jako jí nic není. A teď, jak jsme prošli, tak ona. Ona byla takhle schovaná a já úplně, ukáž, jako hýbe se, že protože ona prostě všechny, žádná neležela, všechny byly prostě v pozoru a zlobily tam. A jediná tam byla úplně takhle schoulená s hlavou. A jak jsme šli kolem ní, tak ona. A zase si lehla, že? Teď jsme zjistili, že je v pohodě. Tak jo, tak my jdeme sušit, balit a zjistit, kde budeme dělat snídu a kafíčko. Lo and behold, vítěze. Lásy, kdo je poslední? Lásy, kdo je poslední? Jsem dneska hodně snažil, Jsi to neviděla, ale já jsem měl úplně na 106. Jo, já úplně, proč se mnou nebavíš, proč seš tak? Ne, úplně, ty jsi měl tady takovýhle zákazný plán. Pápá, místečko. Tak jo, nazdárek. Já jsem tady měla čas sama na to se dobalit, protože Domča vyrazil do toho kiosku občerstvovacího, jak jsme vám včera ukazovali, nám sehnat vodu, protože došla. Tak aby jsme potom, když on už byl zbalený, nemuseli si zbytečně zacházet. Já jsem se zatím v klídku pobavila. Zjistila jsem, že tady nad náma, já to možná pak ještě celý řeknu, jo, ale mluvila jsem o těch hlupičích. Já jsem zjistila, že třeba 20 metrů nad náma celou dobu spí chlap v trávě. Úplně bez ničeho, takže to nebyly lupiči, možná to byla nějaká afterparty, já fakt nevím, ale je to úplně podivný. Každopádně šla tam paní, ona asi nejde vidět, ale ona měla prostě 4 pejsky. A strašně jsme pokecali a měla 17letou labradorku, což bylo úplně boží. No a toho chlapa jsem objevila tak, že jeden z těch pejsků samozřejmě běžel za ním do té trávy a chlap si sednul a jako zvedl prostě se do půli těla, takže tak jsem ho objevila. A jakmile si odešli, tak on zase prostě ducel do té jeteliny. A teď tam spí, aha, a teď na mě mává. Jesus, co to je za lidi? Co to bylo a co tam v noci dělali? No, takže až to řeknu Domčovi, tak ten bude hodně čubrnět. Tak to teda čubrním. Nikča mi teďka řekla, co se tam stalo. A byl náhodou pěkně vykulený, jakože ani se mu to nepovedlo zamaskovat. Byl pěkně překvapený, že tam nad náma spal nějaký chlápek. Jako to už jako hraničí s něčím, o co by měl člověk možná mít obavy, ale on vypadal jako zřejmě docela neškodný, on mi vypadal asi jako fakt zlitý jak váza, takže, teda vylitej.
takže jako asi byl v pohodě. A tam ten nahoře, co spal v té hamace, to jsme říkali, myslím, ráno, co spal už jako kdyby za tou ohradou prostě v tom levandulovém poli. Těžko říct, jestli je to jeho, jestli tam mohl spát, nebo jestli si tam prostě natáhl hamaku taky úplně random. Tak ten tam stál v těch trenclích a jako mával na něho, takže on jeden si asi natáhnul hamaku a druhý už to nezvládal, tak prostě už to tam někde před bradama jako zabalil větelině prostě. Občas pár metrů navíc je neschudných. Prostě. No a tohle je to, co já jsem tam chudinka v 1 ráno prostě ve spacáčku úplně sledovala, půlhodinový nějaký tam zlobení. Že? A tebe? Proč mě budíš? No, víte, když jako jste s někým, kdo má třeba strach občas, když je tma, tak to nejhorší... Občas. To nejhorší, co můžete udělat, je... Cože? Kde? Ježíš, pojďme se rychle pobalit, vytáhni nože, připrav oštěpy. Ale já jsem chtěla, abys vytáhnul ten nůž, říkám, kde ho máš? Ne. Protože já Mnohem jsem nemohla je. najít svůj nůž. Mnohem lepší je přístup typu chill, nic se neděje, pojď spát, neblázni a tak. A jak to zafungovalo pěkně, jak ses vyspala, že? Vůbec to nezafungovalo, já jsem tam pak ještě půl hodiny bdila prostě a koukala na to, co to je, dokud nepřestali. Nejspíš jako šli taky spát, takže v pohodě. A pak už jsem se vyspala, ale ty jsi prostě, ty jsi dal na hlavu spacák, úplně jsi tam zavázal, abys mě nemusel slyšet a úplně jsi mě vyignoroval. To bylo kvůli tomu, že už tam začínala být zima nad ránem, tak proto jsem si schoval tu hlavu. Jasně. Anyways, tohle je zajímavý příběh, já jsem mezi tím sehnal vodu, ne z kiosku, ale poprosil jsem tam paní a mám tady novou fintu, že když někomu řekneš dobrý den, omlouvám se, že vás ruším při nedělním ráno, my jsme čundráci a došla nám voda. Ona, čundráci, a odkud jdete? Já vám to dopustím. Hele, takže čundráci jsou trik na všechno. My jsme i včera přemýšleli, že se přejmenujeme na čundráky, protože jsme to jako za Vandr slyšeli tak 17krát. A jsi to teďka řekla? No, je to vyklop. Nic, prostě po ránu jsem ještě trochu pletou slova, sotva jsem stala. No a tady jsou takovýhle cedulky a Lichča to správně odhalila, že tady asi se běžel nějaký orientální běh. Víte to, jak včera jsme byli ale na tom pak jsem se hned opravila, že to je orientační Jak běh. jsme byli na tom hradě, byla tam tanečnice Miriam, tak to je šampionka. Takže jsme tady našli krásné ohniště na skautském tábořišti, naštěstí. Takže máme zase... Víš, že je to skautské tábořiště? Protože je tady stožár na vlajku, protože jsou tam podsadové stany. Dobře, obháju. Protože jsou tady krásné, no buď to, nebo nějaký turistický oddíl zkrátka, ale jak mám blízko ke skautu, tak ho vidím všude. Každopádně tady jsme si našli pěkné ohniště, Lichča už nakrájela cibulku a chlebík, který jsme si včera koupili. To je zatím ten včerejší a tady máme nový. Biožitný chlebíček. A cibinku a na másle si uděláme co? Naše oblíbená vajíčka. Sluncem lesa. Ty si jdeš koupat, Lásy. Lásy, ty větráš? Jo. Jaký to je?
Lesíčko? Jo. Na houbičky. Cestou toulavou. Už právě se stopujeme od našeho odpočinkového místa v lese, kde jsme koukali po houbách směrem k řece Berounce, podél které poslední 4 kilometry budeme mít takovou cílovou rovinku a budeme ve skrých, kde jsme zjistili mimochodem, že je tam i nouzové tábořiště, čili předpoklad je takový, že tam bude i ohniště a budeme tam moct udělat ten náš oběd. A až možná si obejdeme jezírka, tak potom nebo předem uvidíme podle toho, v jakém budeme nalazení a rozpoložení. Každopádně já jsem vám chtěl říct to, co jsem včera večer říkal, jak Nikča to neslyšela, tak jenom jsem se chtěl opravit, že jsem tu informaci řekl špatně a nakonec všechno bylo v pořádku. Jsi opět mystifikoval? Ne, my mezi sebou se sledujícími teďka máme takovou tajnůzku před tebou, kterou ty zjistíš, až uvidíš video. Já jsem to věděla, já jsem tě totiž viděla, jak jsi tam šel a ty jsi sám něco říkal do kamery, ale já jsem byla daleko a pak jsem se tě na to zapomněla zeptat. No, právě. Řekni to. Takže jsem jenom chtěl říct, že nakonec to první bylo to druhý a to druhý bylo to první. Co? Čili všechno bylo v pořádku a vlastně z toho vycházím nejenom jako trumbera, ale jako trumbera, který na sebe udělal double bluff a tak. Takže to jenom, abych to uvedl na pravou míru. Takový trumbera. Trumperu. Úplně mega upoťáků, třeba 30. Prostě strašná muží kalamita. Čaute. Máme za sebou koupačku v Berounce. Normálně jsme si našli takové pěkné místo. Ta voda je strašně průzračná, byly vidět i malé rybičky tam. Hloubka byla maximálně tak do půlky stehen, takže strašně příjemný a navíc nebyla příliš vyhřátá, ani ledová, že by se to nedalo zvládnout. Byla taková osvěžující. Byla hodně osvěžující. Jaký to bylo, lásce, dobrý, ne? Byla hodně studená, ale bylo to fajnový. Nakonec jsem tam pěkně žuchla a teď je mi úplně fajn. No, protože do skrý nám zbývá už jenom chvilička, asi 2,5 kilometru možná. A my vůbec nevíme, jestli u těch skrýských jezírek se bude dát koupat. Což nejspíš ne. Takže jsme si to chtěli střihnout. Chtěli jsme se prostě na tomhle vandru osvěžit a měli jsme ještě v plánu jet na jedno jezero, což asi jako už nestíháme, protože to bychom museli popojet vlakem někam jako na jih hodně. Takže jsme se okoupali v té Berounce. Bylo to super, ono vlízt si takhle jako do říčky. Ještě tady jsou strašně krásné skály. Úplně obrovitánský. Tady. Prostě paráda. Jo. A viděli jsme vodáky a na tom jednom kánoji. Jel prostě pejsek a měl jenom takovou tlumičku ven. A já úplně miláček.
Měl hlavu trošku jako doga, ale velikostně asi nebyl, jinak by se ta loď potopila. To byl takový druh pejska jako listík, a já právě nevím, co to je za pejska. To je takový jako velký, silnější ohař, ale jako s normálním ocasem a s hlavičkou takovou, ne jako hubenou, ale počkej, jako čtvercovou. to je ten velký skvrnitý. Pes velký No skvrnitý. jsou skvrnití, ale to není žádná rasa velký skvrnitý pes. Hele. To není pes jako Já ti to vodní ukážu. portugalský pes, Já ti to kterého jsem vygooglím. teď objevila. Tady už to začíná být docela napichovaný turisty. No minimálně hodně aut jsme tady potkali. Párek, klobása, hermelín, hranolky, pivo plus limu. No a určitě sem lidi nepřišli na to, ale pravděpodobně sem přišli na skryje. Jo. A tak jsme domysleli, Že se před skryjema nikdo neskryje. Ne, že skryje před turistama, nikdo neskryje. Aha, tak já jsem to spletla, ale bylo to takhle podobné. No, protože my jsme si zrovna dneska říkali, že zase jsme jako za celý víkend vlastně na trase, jako byli jsme v hospodě a tak jako potkávali jsme lidi. Ale vlastně nejdřív jsme šli žlutou, že první den, a dneska celý den červenou a vlastně krom pár cyklistiáků jsme zase nikoho nepotkali. Skoro, ne, tak kecala bych, vlastně u toho tábořiště jsme potkali 2 čundráky, jako my, takový pár. Ale jako napočítali bychom jich tak za 2 dny 6, klidně max. No a tady už to vypadá, že na jezírka se chodí koukat víc lidí. Tak jsme tady na rozcestníku Skryje most, těsně před našimi vysnělými jezírkama. A skočili jsme sem do super hezkého podniku ochutnat pivo Bakalář, které leží 40 až 60 dnů v horizontálních ležáckých tancích. Naše piva kvasí v otevřených kádích. Mají tam naše pivo. Co vynikající. Dali jsme si maličkatý smek. A já mám pár prohlídku. Zdravičko, kočičky a kocouři. My jsme zrovna teďka sešli se skryje, kde se před námi nikdo neskryje, ani výčepní, co rozdává zadarmo vodu. A protože, věřte, nevěřte, v některých podnicích jsme viděli, že voda je pouze za příplatek a já to chápu docela. Akorát asi vandrákům bych vodu nabízel dicinky. Takže to je jenom taková malá úvaha o vodě. Každopádně teďka už jsme ze skryjí z centra měli zhruba 3 kilometry na první jezírka, protože ono jich je tam víc a pak je tam i vodopád. A už se blížíme, teďka jsme před chvíličkou se pozastavili a už jsme tam slyšeli to šumění vody, takže už se to blíží. Buď to, nebo je tam někdo na malé, ale doufáme, že už to budou ty jezírka. Tak ahoj, zdravíme vás od skryjských jezírek a vodopádu. Který proudí do jezírek. A mimochodem od skokánku do jezírek vedle vodopádu, se kterého jsem přeskočil. Má to mnoho jmen, záleží z jakého úhlu na to koukáte. Pro nás je to třeba zároveň skrýška a polní kuchyně, protože... Víš, jak se jmenuje ta modrá cesta? Já jsem ti to zapomněla říct, ale ta modrá stezka celou, co jsme šli až sem, tak se jmenuje cesta prostě něco protifašistických poutníků nebo něco takového. Tak to jsme na správné cestě.
Omlouváme se všem fašistům, kteří nás sledují. Neomlouváme. Tak. No a my si tady teďka děláme polní kuchyni, protože jsme zjišťovali spoje, jak pojedeme zpátky do Prahy. A nám to vychází až v 7, protože dřívější spoje nestihneme. A ještě jsme si chtěli připravit a natočit ty měšce. Jenomže, když jsme byli u nouzového tábořiště ve Skrýjích, tak jsme se ptali pána, který tam měl ten kemp, nebo to tábořiště, jestli si tam můžeme použít ohniště. A on říkal, že tady v HKO, teďka když jsou taková vedra, tak vlastně jsou otevřené ohně zakázané pro jistotu. Takže se to kontroluje. Takže velké ohně nechceme dělat, proto jsme zvolili jenom tady na plynu. A vedle vody jsme si udělali teďka brambory, ty slijeme a pak všechny ty ingredience, co jsme nakoupili na ten měšec, to znamená papriku, cibuli a veganské párečky, tak vlastně oklohníme na másle a máme k tomu koření, takovou směs, takže to bude moc dobrý a když tak si k tomu přikousneme zbytek našeho výtečného žitného chleba. Těší se Lásy? Mega. Protože ono tady v údolí už nesvítí sluníčko, takže je tady docela chladno od té vody. Mega chladno, já jsem se ani nekoupala. Už to vypadá, kdyby nějaký dítě řvalo přímo v tom vodopádu. Takže, protože my jsme sem došli fakt v kolik? 5 je? No. A tady vůbec už nesvítí sluníčko a ta voda, to není prostě taková ta studená, co máte doma, to je prostě taková ta ledová z vodopádu. Ta horská, načichraná ještě. Jo, a já bych na to potřebovala to sluníčko. A zároveň bude extrémně čistá. Takže jsem byla jenom po kolena. Pokotníky možná. No, ne, tak polívka. Jo. Niky se chopila kamery a byla kameraman a fotograf, zatímco já jsem tam skákal, protože tam je skokánek. Normálně v té roklině je místo, ze kterého se dá skákat do vody. A já jsem si myslel, protože jsem tam viděl takovou rodinku skákat, že tam budou třeba 2 metry, prostě tak nějak opatrně se tam dá skočit. Tady byl takový taťka se třeba dětma a úplně jediní si to tady úplně extrémně užívali a všichni byli v tom vodopádu. Jo. A většina rodinek, my jsme tady teď sami, což je super, ale bylo tady třeba 5-6 rodin. A všichni si hráli tady tak v tom brouzdališti na těch kamínkách. Ale jediný tady ten táta s těma dětma, že úplně lezli po těch skalách a skákali do těch a ty děti museli být mega otužilí. A jedno takový malinkou holčičku, tam měla třeba tak 2,5 roku. Tak to tady chodila nahatá sama úplně po těch skálách. To byla prostě úplná lesana. Ta si tady běhala, bylo jí úplně jedno, že na ní nikdo nedohlíží. Jo. Zpívala si písničky. Táta ve vodopádu a ona tady úplně zpívala si a chodila si. Fakt super. A měli ještě pejsánka. No. A tak těch jsem se právě ptal, kolik to tam je a oni říkali, no minimálně 3 metry, klidně 4. Říkal 3 až 4, no. No, takže hned jak jsem byl kousek vlastně směrem k tomu skokánku, tam se musí doplavat, tak jsem zkoušel najít dno a reálně jsem se tam potopil třeba 1,5 metru a nic, takže ani jsem se nedotknul, což bylo super. Takže jsem se tam párkrát skočil, pak jsem doplaval až přímo k tomu vodopádu, tam jsem si dal masážovou spršku a zase zpátky. A super. A udělali jsme si kávu, aby jsme se ohřáli a teď budeme mít ještě to mňamko. My jsme v autobuse směrem, teď budeme vystupovat v Rakovníku a v Rakovníku přestoupíme na autobus do Prahy. Takže jsme se s vámi chtěli rozloučit, jsme totálně unavení, ale strašně se nám Křivoklácko líbilo. Bylo to fakt super. Moc jsme si to užili a ta unavenost tomu patří přece. Ale je to taková ta pozitivní unavenost. Kolik jsme našli? To teprve spočítáme. To spočítáme, ale 2 dny po sobě jsme bourali rekordy v našlapaných krocích. Takže děkujeme za sledování. Ahoj.